stabilní, je to na autě na tu jiný náprava, není to vratka tačená. Proč bych to opravdu skutečně tačený? Protože je tam nezávisle zavěšení, ten Mercedes je na tom ne nepodstatně, ale řekl bych podstatně lépe. Mercedes je obvykle auták do terénu, který drží, ale tady ten náklon je opravdu hodně brutální, opravdu hodně nebezpečný, takže dávejte si kluci tam pod tím autem pozor. Ten bagr nám tady postavil na pařádní nožičky. Postaví na nožičky a možná se podaří to, že to auto zvedne a postaví ho 2 metry dál. Uvidíme to dál. Možná Honza, kdyby se byl za volant, tak se samozřejmě ucítí na to za velmu bezpečnostní důvodu. A teď nastane ten okamžik, kdy auto zvedneme a to auto se zvolne postaví o 2 metry dál, postaví se to menším náklonu, nožík nastoupí, nastartuje a jedeme dál, jako by se nekumulilo. Teď poťáky kamery, pojďme. Bagr není slavný, jenom bagrista se zahrává s našima nervama. To jde za zadek, to se tak smekne, jako by to zadku. Teď se to smeklo, smekne se ještě. Auto se narovná. Nádherná věc. To je, to je traktriál. Protože diváci jsou pro nás stejní, vás tady bude možná 10 minut.